V úterý 3. října se konaly už 14. slánské rozhovory. U jejich zrodu byl i Pavel Bartoníček. Slánské rozhovory jsou akcí, která má v kulturním životě našeho města pevné místo. Jsem rád, že jsem se mohl opět účastnit dalšího ročníku. Tu akci organizuje odbor kultury pod vedením doktora Přibyla a Alenky Urbanové, která je u slánských rozhovorů od začátku. A vznikaly ty rozhovory poprvé, vlastně se realizovaly, když byl starosta Ivo Rubík a já jsem byl s kolegou Jaroslavem Hloškem místostarosta, takže se dá říct, že jsem od samého počátku u této akce. Mně bylo ctí, že jsem mohl ten letošní ročník zahájit, byly věnované umění baroku a jasně je vidět návaznost na ostatní akce města, protože jedním z témat byl ku příkladu Boží hrob ve Slaném a ten zároveň rezonoval při Dnech izraelské kultury v letošním roce a pro příští rok chystáme Dny italské kultury, které mají návaznost na slánské rozhovory, které byly věnovány tématu Itálie. Tak je milé, když si člověk při těchto akcích vzpomene, že ten kulturní život města Slaného je velmi provázaný. Slánské rozhovory pořádá společně s městem i Klášter bosých karmelitánů a Ústav dějin křesťanského umění Katolické teologické fakulty Univerzity Karlovy. Po zahájení během dopoledne proběhlo několik velmi zajímavých přednášek. Posluchače určitě velmi zaujala přednáška doktora Miloše Sládka z památníku národního písemnictví a Ústavu dějin křesťanského umění, kazatel Damaskén Marek a Slaný. Při poslechu citace kázání z konce 17. století o politikaření asi nikdo nevěřil, že nepochází ze současnosti. V odpoledních hodinách účastníci rozhovorů vyrazili na Smečno, do kostela Nejsvětější Trojice. Tady je restaurátorka Markéta Pavlíková seznámila s postupem prací při restaurování oltáře svatého Jana Nepomuckého. Tento oltář pochází z dílny Františka Ignáce Placera. Znázornění Jana Nepomuckého, to je... Slánské rozhovory pak byly zakončeny u Slánského božího hrobu. Tady pan Tomáš Řepa z Národního památkového ústavu seznámil všechny s významem této stavby.